www.touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. A já jsem se dovítám vás u dalšího videjka a dnešní videjko bude čistě a, podle, čistě a, pouze kecací a chci vám něco říct k tady tomu účtu, který vidíte právě teďka před sebou. Před nějakou dobou, pár týdnů zpátky, tak jsem z důvodu trošku obživení Uh, aktivity mých streamů, protože vypozoroval jsem, že prostě začal chodit jako mín a mý mí lidí na streamy. Pravděpodobně to je daný tím, že prostě lidi mají okoukaný to, že hrajou for desítky. A uh, rozhodl jsem se, že si udělám teda free to play účet. Účet, kde uh, do té hry nenasypu ani korunu a pokusím se prostě tam udělat jako desítku a prostě zažít ten, ten pocit Hraní jakoby bez, bez žádných uh, platičských zdrojů. Uh, stalo se to, že já jsem si přidal lidi do přátel, psali mi lidi na streamu, uh, jestli se je přidám do přátel, já jsem chtěl být hodnej, přidal se je do přátel, aspoň na nějakém účtě a co se nestalo, začaly mi chodit uh, gifty z shopu. Uh, Blitz funguje bohužel tak, že pokud... Um, vám přijde nějaký dárek od někoho, nefunguje to jako v PC vodku, že vy ten dárek můžete odmítnout a ten balíček nebo ta daná věc koupená, tak se přičte na účet tomu, kdo ho poslal. Blitzu to nejde a máte tady jenom jednu možnost a to přijmout. Takže, co se nestalo, na tenhle ten účet mi přistály kam balíčky s goldama a Battle Pass a M60 a tak, což teda trošku grýflo ten, um, ten princip. Free to play, což je trošku škoda, ale už jsem v tom účtu měl jako pár desítek hodin a nechtěl jsem si kvůli tomu zakládat nový účet. Na Češ jsem se teda rozhodl, že když, když pomineme tady tenhle ten fakt, že jste mi nagiftovali na tenhle ten účet věci jako plačický, tak budu dělat, jako by na tom ty věci nebyly. Uh, výhodou té M60 je ta, že M60 nemá kredit koeficient. To znamená, jako um, jakoby principiálně bych na tomhle už neměl mít žádný prémiový tank, který vydělává. M60 nevydělává. Proto jsem se rozhodl, že uh, M60 na tomhle účtě budu hrát, až budu mít nějakou desítku. Rozhodl jsem se teda expit na tomhle účtě 268 skrze uh, moduly, který má 8 a 9 -ka společný. Samozřejmě myslím um, dělo, Plus uh, ta devítka a desítka mají dostat PBR příští peč, což je zajímavá schoda náhod. Uh, pak liny na TV pečko. na uh, Progetto, což se větví tady právě z, z tady téhle pětky, uh, tady přes Bisko a uh, potom ty italský metka. A pak si hraju s myšlenkou, že bych tady rozjel uh, potom třeba čínský lighty a uh, PDB. Nicméně, tady ty linie jsou celkem dost pain uh, ve stoku. Do stanku, tam je drahých na uh, jakoby unstock. Takže si nejsem úplně jistý, jestli teda uh, tady tohle to udělám. Každopádně uh, hrajeme teďka na streamech právě uh, ISUNu a tady ty evropské tanky. A uh, je pravda, že teda díky tomu, že uh, jsem dostal na tenhle ten účet Battle Pass, tak um, mám celkem dost free uh, To znamená, to jako určitě pomohlo. Um, bohužel jak jsem říkal, já s tím tak nějak jakoby nemůžu nic udělat, ale že bych udělal jako nový free to play účet a tam si prostě zablokoval žádosti o přátelství. Um, je to ale něco, co by mohlo být třeba pro některý z vás zajímavý, uh, když pomineme tady tenhle ten fakt, že prostě tam jsou nějaký goldy a to, a který nebudu používat maximálně třeba na desítkovou posádku. Tam je totiž o to, že spoustu lidí, co je free to play, tak prostě koukají na reklamy. Já tím, že streamuju, tak samozřejmě nebudu na streamu koukat na několik reklam každý stream. To strašně narušuje flow toho streamu a prostě nebudu koukat na streamu na reklamy za goldy. Takže a ty pravidla té hry si trošku upravíme a ty goldy nebudu používat na žádný prostě frička tak, ale třeba posádku na desítku tam asi hodím, protože to je podobný scénář, jako když by třeba někdo hodně jako nakoukával reklamy. A obecně mám tady ještě takový argument, že každý z vás, co hraje free to play, může mít badíska, který vám něco giftne. A berme to tak, že já z mojí kapsy do tohle účtu nedám ani korunu a prostě jsem měl na streamu badýsky, kterými se mě co nagiftovali. A tak nějak jsem cítil potřebu udělat tohleto videjko, protože um, bylo strašně frustrující a unavný. Desetkrát každý stream odpovídá na otázku: Xero, proč máš 8000 Goldů na free-to-play účtu? A Xero, proč máš M60 na free-to-play účtu? A Xero, proč máš fix na. Jo, rozumíte. Um, takže já jsem udělal tady to videjko právě v podstatě hlavně z důvodu, Abych lidi, co přijdou na stream a začnou mít takovéhle otázky, ať na to prostě nemusím odpovídat po 247. a uh, odkážu ty lidi právě na tohleto videjko. A doufám, že se ty lidi na to videjko podívají. A uh, mě odpadne tady ta um, otravná část a to furt vysvětlovat furt dokola a dokola a dokola a dokola a dokola. Proč mám na Free to Play účtu Goldy? Uh, takže tak, zároveň bych tady to videjko chtěl uh, tak nějak trošičku použít i jako, dá se říct, asi pozvánku na streamy, uh, kde teda budu na tomhletom účtě asi celkem dost hrát, uh, pořád budu hrát na mainu, přece jen hrát pořád nějaký LoL dokola, nebo prostě i sunu bez posádka, tak není nejzábavnější věc na světě, takže to budu střídat se svým hlavním účtem. A uh, to je asi tak nějak všechno, co jsem tady v tom videjku chtěl, chtěl uh, říct. Takže free to play účet, který teda není, není, není úplně 100% free to play, ale z mojí strany jo, z mojí strany jo, já do toho účtu nemám v plánu nasypat ani korunu a uh, uvidíme teda kam až se dostanu, pravděpodobně teda, nevím jestli s tím účtem skončím v momentě, kdy udělám první desítku nebo dřív, protože mě to přestane bavit, nebo ten účet mě naopak chytne a budu ho grindit hodně, nevím, uvidíme co se, uh, co se z toho Uh, vyklube, každopádně teďka už víte, že mám free to play účet a uh, můžete dorazit případně někdy na stream um, tak jo, to ta je tady toho videjka já uh, děkuji, že jste dokoukali um, můžete mi do komentářů napsat třeba, nevím <laughs> jestli taky hrajete free to play nebo jestli vás tady ten koncept uh, třeba bude zajímat a Uh, ještě jednou takhle do videjka vás prosím, už mi na ten účet nic neposílejte. Já jsem si teda promazal friendlist, uh, protože lidi mi tam prostě posílají věci a abyste giftli uh, někomu něco, musíte ho mít v přátelích, takže i kdybych se někdy rozhodl, že vás třeba si přidám do přátel, neposílejte mi nic na ten účet. Prosím, děkuju. Negrifujte mi free to play zážitek. Tak jo, to, uh, to je teda opravdu všechno. Vidíme se teda u nějaký další videjka, anebo právě streamu, třeba zrovna z free to play účtu a mějte se. Zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.